Trenére, můžete mi zhodnotit první zápas na finálovém turnaji z pohledu Vítkovic? První zápas z pohledu nás nevelice úspěšný. Sparta nás totálně přehrála jenom proto, že hráli playoff hokej. My jsme na to bohužel nestačili a nebylo to ani o tom, že by nás nějak herně přehrávali, že by se dostali znak od toho, už možná naopak my jsme byli znak od toho, ale přehrávala nás v jednoduchosti. V jednoduchosti, co týče zakončení, četnosti zakončení, a to my bohužel jsme neměli, my jsme chtěli hrát pěkný hokej, líbivý hokej, ale to prostě do playoff nepatří. Z toho důvodu nás přehrála a my dneska jdeme ze sklopenou hlavou. Samozřejmě se soustředíme na zítřek, musíme kluky pozbudit a chystáme se na zítřejší zápas. Kdyby až první zápas nevyšel, v čem hledat chybu? Měli jsme špatný vstup do utkání hodně. Ztráceli jsme zbytečně puky a zbytečně jsme se propadali vepředu a z toho vznikaly přečíslení, které jsme dobrustili, ale v závěru jsme si nepokryli hráče do tandemu nebo do druhé vlny a z toho oni vystřelili a dali dva góly, což je v první třetina prvního zápasu celkem dost, no, takže špatné popětí pásma za desu. Za stavu 4-0 se podařilo Patrikovi snížit velice rychle na 2-4. Bylo to otevřené před třetí třetinou? Patrik dobře, on tam celý zápas bojoval, vlastně snažil se hodně, byl na vidět, celkově byl v tom zápase hodně vidět, podařilo se mu dát jeden gól za 5-10 sekund, potom asi druhý ujel dobře. Jeho síla je hodně v útoku, na něho musíme hodně taky hrát, ale zase musíme si uvědomit, že máme 4 zápasy ve 4 dnech a taky ty síly budou docházet, takže nemůžeme hrát jenom všechno přes něho. Ale před tou třetí třetinou bylo to otevřené, říkali jsme si, že tam přišla rychlá přestavka 5-3, což jsme neubránili a dostali jsme gól, který už byl podle mě klíčový a který u nás položil. Zítra Plzeň, s jakými myšlenkami, s jakými cíly, úkoly? Tak s myšlenkami, proti Plzni jsem zrovna hrál za juniorku letos už. Víme, jaký to je tým, co hrajou s úkoly, ale tak jednoznačně si chceme pomýšlet na nějaké finále, tak určitě potřebujeme vyhrát. A no nic jiného nám nezbývá, než těch zápasů získat plný počet bodů.